Tak, jste ready? Jsem ready. Dobře, já jsem vedal, jo? Jo, vykráčíme, jo? Matej. Matej. Je to dobrý? Je to dobrý, teď je ruce. Jo, tak je jedna ruka, druhá ruka. Jo, započ. Sedáme. Yeah.
A jak to dziwne, to ja tak nie znają. Dobra, wyborna pasażerka. Jezu! Ha ha ha.